Dnešní pachatelka je takzvaná vraždící tchýně. Irena Liptáková, rozená Kociánová, totiž zavraždila svoji snachu čistě z nenávisti a z toho, že měla pocit, že není dost dobrá pro jejího syna. Nezastavili ani fakt, že už měli spolu děti, prostě ta nenávist byla tak obrovská, že byla schopná ve vlastním domě svou snachu zavraždit. Vražda se stala v Československu v 50. letech a tak vás asi úplně moc nepřekvapí, i přesto, že budu trošku předbíhat, že Irena Liptáková dostala trest smrti. Vzhledem k tomu, že jí v době popravy bylo 61 let, jedná se tak o nejstarší popravenou ženu za období Československa. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Tento díl je opět na přání a musím se přiznat, že jsem ho už měla na seznamu, abych ho udělala, ale pak, protože jsem nebyla schopná získat moc detailů a v zásadě jsem byla schopná najít pouze jeden jediný pořádný zdroj, což je webová stránka Muzeum kriminalistiky EU, tak jsem měla trošičku obavu, že mít jenom jeden zdroj je trošičku nebezpečné, protože pokud je tam nějaká hloupost nebo nějaká nepřesnost, tak nemám možnost si to zkontrolovat s jiným zdrojem. Navíc v zásadě k této kauze neexistují téměř žádné fotografie, takže veškeré fotografie, ty dvě, které dnes uvidíte, jsou právě ze stránek Muzea kriminalistiky a doufám, že autor se nebude zlobit, že jsem je použila, protože opravdu to je jediný zdroj, který jsem byla schopná najít. A ještě by to bylo trošičku složitější, tak přímo pod tím článkem na webových stránkách Muzea kriminalistiky je uvedeno, že některé informace nebo detaily z toho popisu příběhu můžou být nepravdivé právě kvůli tomu plagiátorství. Takže opravdu není to úplně dobrá situace, kdy dneska začínáme, ale vzhledem k tomu, že jste si o tuto kauzu napsali, tak jsem vám chtěla udělat radost a chtěla jsem o ní dnes mluvit. Takže uvidíme, co z toho bude. Ten příběh jako takový hlavu a patu dává, takže pokud některé detaily nejsou úplně správné, předem se za ně omlouvám, ale opravdu jsem nebyla schopná najít žádné jiné zdroje, které by mě mohly navést na tu správnou cestu. Takže stačilo a můžeme jít na tento příběh. Irena Kociánová, později provdaná Liptáková, se narodila 27. ledna v roce 1897. Narodila se na Slovensku v Ludáni v okresu Lučenec. A zajímavostí, že se narodila ve stejný den jako já. Co se týče života před touto vraždou, úplně moc informací nemáme. Takže se přesuneme do budoucna, kdy už tedy Irena je provdaná. Takže Irena Liptáková, provdaná za manžela, za pana inženýra Vladimíra Liptáka. Žijí spolu v menším rodinném domě a vychovávají svého syna Pavla, na kterého je Irena velmi pyšná. Pavel také vystudoval inženýra, takže byl vysokoškolsky vzdělaný a Irena se v něm evidentně hodně viděla. Proto byla asi velmi nepříjemně překvapená, když jí Pavel představil svou přítelkyni Drahomíru, někde Drahuše. Už od prvního pohledu jí evidentně nebyla dost dobrá, ačkoliv nebyl absolutně žádný důvod, proč by měla být brána jako méně cená. Nicméně Irena na to evidentně měla jiný názor, protože Drahuši nesnášela opravdu od první sekundy, co jí Pavel oznámil, tohle je moje nastávající, což pro ní bylo ještě horší. Protože zjistila, že Pavel nejenom už nějakou dobu má vztah s Drahomírou, ale také se už rovnou zasnoubili a plánují se vzít. Když se s Drahomírou bavila a Drahomíra se jí představovala, říkala něco o svém životě, tak to pro ní bylo čím dál tím horší. Protože Drahomíra byla pouze prodavačkou, což v Ireniných očích bylo něco méně cenného. A navíc, když se poté rozpovídala i o svém životě předtím a vyprávěla jí, že vyrůstala v dětském domově, to Irenu už brali skoro všichni čerti, protože si pro svého milovaného syna Pavla představovala, předpokládám, nějakou, nevím, vysokoškolskou profesorku nebo něco. Nevím, co přesně by pro ní bylo dostatečně dobrého. Prostě Drahuše jí od první chvíle přišla nedostačující pro svého syna. Nicméně Pavel na tohle to vůbec nedbal a to je to správně, že na to vůbec nedbal, protože je to jeho vztah a ne vztah jeho matky. Takže si Drahomíru hned o několik měsíců vzal. Po svatbě Pavel s Drahomírou si velmi rychle založili rodinu. Upřímně Drahomíra byla vlastně těhotná ještě před svatbou, o čemž si myslím, že Irena ani nevěděla. Takže došlo k té svatbě poměrně dost rychle, v té době to bylo dost časté.
a založili si rodinu, měli spolu dvě děti. Bydleli ve stejném rodinném domě jako Pavlovi rodiče, což asi úplně moc té atmosféře nepomáhalo. Nikdy jsem se nedočetla, jaký vztah měl Tchán s Drahomírou. Předpokládám, že asi celkem normální, protože všichni se zaměřují pouze na ten špatný vztah tchýně a snachy. Dům je jednopatrový, v přízemí bydlí právě inženýr Pavel se svou manželkou Drahomírou a s jejími dvěma dětmi. V první patře poté tady bydleli rodiče Irina a Vladimír Liptákovi. Společný život rozhodně nebyl nijak idylický, i přesto, že teoreticky obývaly dvě části domu, kde se tady nemuseli úplně potkávat, tak Irina dělala Drahomíře za života celkem peklo. Když Pavel nebyl zrovna doma, tak opravdu jí, myslím si, šikanovala úplně hrozným způsobem, protože jí pořád předhazovala, že je méně cenná, předhazovala jí, že dostatečně doma neuklízí, že se pořádně nestará o své děti, že jim ani nenachystá jídlo a podobně. Prostě Irina se snažila i potom, co měly ty děti, snažila se jí prostě vyštípat z toho domu, pokud možno co nejrychleji pryč. Pavlovi, když se vrátil domů, tak začala předhazovat, že se právě nestará o ty své děti a že když není doma, takže je to fakt úplně hrozné, že se ani nemije, že prostě ani ty děti nekoupe, že jim pořádně nedává najíst. Navíc mu prý tvrdila, že ji několikrát viděla ve společnosti několika mužů, že mu prostě i navíc zahýbá. Pavel na tohle to upřímně nedbal a zase tomu musím dát jako k dobru, protože je vidět, že se ho opravdu snažila jeho matka zmanipulovat. A dostáváme se tedy až k vyvrcholení tohoto velmi špatného vztahu rodinného, a to k 20. březnu v roce 1956. Toho dne, 7 hodin ráno, inženýr Pavel nebyl doma. Zůstala doma Drahomíra s dvěmi dětmi po 7 hodin ráno, takže všichni ještě spali. A nahoře v tom prvním patře spala Irena se svým manželem Vladimírem. Právě ale kolem 7 hodiny ranní Irena sešla dolů do přízemí, do ložnice, kde právě spala Drahuše s těmi dětmi. Vzhledem k tomu, že Irena svá vnoučata milovala, tak obě dvě děti opatrně přenesla, ještě spící, přenesla nahoru do toho patra ke svému manželovi, protože nechtěla, aby byli svědkem toho, čemu se právě chystala následně. Děti postupně odnesla pryč a vrátila se zpátky do ložnice. Ale vrátila se už s plnýma rukama, protože měla prádelní šňůru o délce asi 6 metrů a kuchyňský nůž. A asi si dokážete představit, co následovalo poté. Drahuše neměla evidentně vůbec šanci se ani bránit, protože na ní i hned Irina zaútočila ještě na spící v té posteli tou prádelní šňůrou, kterou ji omotala kolem krku a držela ji kolem krku tak dlouho, dokud Drahuše nepřestala dýchat. Poté její bezvládné tělo stáhla z postele a pomalu za nohy je táhla přes celý ten jejich byt až dolů do sklepa. Protože se nemohla oběti dívat do tváře, a to mimochodem bývá velmi často v případě, že vrah zná osobně a má určitý osobní vztah se svou obětí, hodila jí přes obličej hadr, protože se údajně nemohla na její obličej dívat. Teprve poté použila ten kuchyňský nůž a bodla snachu dvakrát, jednou do břicha a jednou do hrudi. Podle pitvy později bylo prokázáno, že tyto dvě rány byly právě bezprostřední příčinou smrti. Co následovalo poté, mě poměrně dost šokovalo, vzhledem k tomu, že to byla 60-letá žena, protože Irena se rozhodla, že se musí nějakým způsobem své snachy zbavit a taky začala tím kuchyňským nožem amputovat nohy nebo končetiny. Začala amputováním obou nohou, které se jí povedlo, a následně se snažila amputovat jí levou ruku v loketním kloubu. Co údajně, protože byla moc unavená, tak už nedokončila. Tak se rozhodla, že její tělo prostě ve sklepě jen zahrabe a zaskládá dřevem, což také udělala. Upřímně, a to samozřejmě nikdy jsem nic takového nedělala, ani jsem se nic takového nesnažila, ale v 60 letech nejenže přetáhla tu snachu, prostě z té postele až do sklepa. Následně jí tedy pobodala, ale pak jí ještě rozřezávala a pak ještě zakopala a pak ještě zahrabala dřevem. To je teda docela jakoby výkon, když se to tak vezme. Takže tak jako tak, bohužel. Ubohá Drahomíra tedy nyní je schovaná ve sklepě s amputovanýma nohama a částečně amputovaným levým předloktím. A Irena se vrací zpátky do bytu nahoru a dělá, jako by se nic nestalo.
A protože celou tuto hrůznou scénu udělala kvůli tomu, aby se zbavila své snachy a aby její syn byl opět volný a k mání, tak musela vymyslet i příběh, kam se vlastně jeho žena poděla. Když se totiž její syn vrátil domů a samozřejmě hledal, kde je jeho žena, tak mu Irena řekla, že viděla, jak Drahomíra odchází z doprovodu s nějakým mužem a odjíždí pryč. Zvalila si něco málo věcí a tvrdila, že odjíždí ke své sestře do Krupiny. Mimochodem to od Ireny úplně nebylo moc chytré, si myslím, protože je velmi jednoduché, když tvrdíte, že někdo odjel ke svému příbuznému na specifické místo, není nic moc těžkého zkontrolovat si, zdali je to pravda či nikoliv. To taky Pavel samozřejmě udělal, protože zkontaktoval tu svoji švagrovou, aby zjistil, jestli opravdu jeho žena tam dorazila v přítomnosti nějakého neznámého muže, a tam mu velmi rychle vysvětlila, že nic takového se nestalo a že se svou sestrou ani nemluvila, takže dost silně pochybuje, že je to pravda. Chvíli potom, co si byl schopen Pavel zkontrolovat, že to, co mu řekla jeho matka, není tak úplně pravda, obdržel anonymní dopis, který ho poměrně dost překvapil. V tomto dopisu, kromě toho samotného psaní, byly přiloženy klíče od jeho domu, které patřily jeho manželce, a také její snubní prsten. V tomto dopisu pisatel uvádí, že je bratr muže, se kterým utekla Drahomíra, a protože je to příslušník armády, tak chce zůstat v anonymitě. Tvrdil, že jeho žena byla s tímto mužem těhotná, protože se s ním už nějakou dobu scházela v Čáslavi a v Kežmarku, byla mu prostě nevěrná a rozhodla se, že už od Liptáka uteče. Tvrdil v tomto dopisu ten anonymní pisatel, že ho Drahomíra v životě nemilovala, že ho měla jenom proto, že Lipták byl bohatý a že ho prostě jenom využila a šla si za svým osudem. Navíc, že tedy byla těhotná s tímto mužem a chtěla si ho v Rakousku vzít, takže podle tohoto anonymního pisatele, tak oba dva utekli do Rakouska. Tohle to už je trošičku těžší vyvrátit, protože nemáte jméno toho muže, nemáte žádné specifické místo, někam do Rakouska, a navíc v tom dopise byl snubní prsten a klíče, které opravdu patřily jeho ženě. Takže tenhle dopis mohl teoreticky Pavla trošičku zaskočit. Pavlovi Liptákovi poté trvalo 7 dní, než šel na policii oznámit, nebo na veřejnou bezpečnost, oznámit zmizení své ženy. Proč mu to trvalo tak dlouho, bylo celkem zjevné, protože ten anonymní dopis ho evidentně přesvědčil o tom, nebo ale minimálně mu dal takového červíčka do hlavy, že možná opravdu jeho žena utekla s nějakým mužem do Rakouska a nechtěl úplně, aby to věděli lidé na veřejnosti, aby to společnost zjistila, že mu byla tedy nevěrná, že byla těhotná s jiným mužem a navíc, že mu prostě utekla. Ta mužská ješitnost. Takže až po 7 dnech ji oznámil jako pohřešovanou. Samozřejmě se ho zástupci veřejné bezpečnosti zeptali, zdali existují některá místa, kde by se mohla jeho žena zdržovat. A na to odpověděl Pavel, že by mohla být teoreticky u své matky v Čáslavi, nebo by mohla být u kamarádek v Bratislavě či v Prešově. Na všechny tyto adresy, které Pavel uvedl, tak zástupci policie nebo veřejné bezpečnosti se dorazili a zjišťovali, zdali se tam Drahomíra objevila, nebo zdali tam je, nebo není, a všechny tyto prověrky byly negativní, takže ani na jednom místě ji nikdo neviděl. A co také Pavel uvedl, a bylo to velmi klíčové, je fakt, že řekl, že teoreticky tedy mohla odejít s nějakým mužem, podal jim ten dopis, předpokládám, ale také uvedl, že je možné, že mohla utéct z domu kvůli tomu, že měli velmi špatné vztahy s jeho matkou. Takže už samotný Pavel policii dal malé vodítko, že teoreticky by s tím mohla mít Irena něco společného. Ovšem hned následujícího dne Pavel Lipták oznámil nález těla své ženy, protože ji nalezl mrtvou v tom sklepě svého vlastního domu. Takže bohužel to hledání skončilo velice rychle a skončilo tragicky. Když se zástupci veřejné bezpečnosti dostali na místo a detektivové se dostali na místo, tak ovšem našli nejen tedy tělo Drahomíry Liptákové ve sklepě, ale také našli ležet na gauči bezvládné tělo
Ireny Liptákové, která vypadala, že je v bezvědomí, která vykazovala známky otravy. Byla urychleně odvezena do nemocnice v Kežmarku a tam bylo zjištěno, že spolikala velké množství léků. Tyto léky, dřívější název měl být údajně Somnil, tak byly léky, které by vám ale i při předávkování neměly způsobit smrt, ale minimálně prostě byla mimo. Takže ji vypumpovali žaludek a byla hospitalizovaná v nemocnici. Vzhledem k tomu, že tedy se pokusila o sebevraždu a byla u ní diagnostikována deprese, byla odvezena na neurologické oddělení v nemocnici v Levoči. Tím se samozřejmě snažili jí nejen pomoci, ale také byla trošičku pod dozorem, aby se nepokusila o další sebevraždu. Mezitím probíhalo vyšetřování vraždy Drahomíry. Byla provedena tedy pitva, byla zjištěna příčina smrti a zajišťovaly se všechny důkazy v tom domě. Na místě činu domu Liptákových byly nalezeny důkazy, které v zásadě vylučovaly, že by smrt Drahomíry mohl mít na svědomí někdo jiný než samotná Irena Liptáková. Dokonce bylo potvrzeno, že se na to Irena už několik měsíců připravovala. Evidentně přemýšlela nad několika různými způsoby, jak se Drahomíry zbavit, protože byla zajištěna korespondence mezi ní a její sestrou, která bydlela v Maďarsku, po které chtěla, aby jí zajistila jed pro psy. Nedokázala Irena úplně moc vysvětlit, proč by něco takového psala, vzhledem k tomu, že ani žádného psa nikdy neměli. Znalecké posudky poté potvrdily tedy tu diagnostikovanou depresi u Ireny Liptákové, ale také i ten bohužel jediný a velmi silný motiv k vraždě své snachy, a to byla hluboká nenávist k ní a pocit, že prostě není dost dobrá pro jejího syna. Později Irena Liptáková využila svého pobytu na tom neurologickém oddělení ve svůj prospěch u soudu. Snažila se totiž ve vazební věznici simulovat neurologický záchvat a také duševní chorobu. Myslela si totiž, že se tím tak vyhne trestu smrti. Opět ale ty znalecké posudky potvrdily, že to bylo jenom divadlo a že Liptáková duševní chorobou netrpí, tím pádem je plně zodpovědná za své činy a měla by čelit následkům svého činu. Tak se také stalo, soud jí shledal vinou a odsoudili k trestu smrti. A jak jsem zmiňovala v úvodě, Irena Liptáková je jednou z pěti žen, které byly odsouzené k trestu smrti po roce 1918 v Československu z čistě kriminální činnosti. A vzhledem k tomu, že v době své popravy bylo 61 let, je tedy nejstarší popravenou ženou v Československu. Její poprava proběhla 21. února v roce 1958 v Praze. Tohle byl tady poměrně krátký příběh Ireny Liptákové a ženy, která nenáviděla svou snachu až tak moc, že ji prostě zavraždila. A budete se možná divit, ale vraždy v rodinném kruhu jsou opravdu ty úplně nejčastější, ke kterým dochází. Ačkoliv jsou vždycky ty náhodné vraždy, či sériový vrazy, či masový vrazy, nejvíc vidění v médiích a nejvíc propírání médií, tak máte pocit, jako že jich je nejvíc, ale v realitě opravdu, když dojde k vraždě, většinou je to opravdu takto poměrně dost přímočará scéna a v drtivé většině je to právě buď někdo, kdo tu oběť zná, anebo je to přímo její partner, nebo někdo z její rodiny, někdo příbuzný. Nemyslím si, že je úplně standardní, že by se snažila tchýně zavraždit svou snachu a hlavně tedy potom rozřezat jí. To mně přišlo takové trošku zvláštní, ale je pravda, že šlo o to rozřezávání, takzvané jakoby defenzivní rozčtvrcování, kdy v zásadě to bylo spíš jakoby reakce na tu situaci. Zabila jsem někoho a musím se ho zbavit. Samozřejmě, když bude v menších balíčkách, bude to trošku jednodušší na schovávání. Takže tomu dochází taky poměrně dost často, což mě osobně trošku překvapilo. Takže tohle byl další díl napřání. Dnes tady trošičku kratší video, ale myslím si, že i tak bylo zajímavé. Já se na vás budu těšit u dalšího videa příští týden. Takže tohle bylo za mě dnes všechno. Moc vám děkuji za čas strávený u mého videa. Doufám, že se uvidíme příští týden. Mějte se krásně. Jasně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!